Tenhle rozhovor můžeš poslouchat i jako podcast. Link najdeš v popisku videa. Já jsem třeba koukal Start of Sex Education, máma to třeba mega miluje. A když bylo 16, tak jsem měl hroznou obsesi s Kim Kardashian, až jsem si nechal zvětšit prdel. Ale pak jsem si říkal, že on to vypadá vlastně hezky na těch fotkách a pak jako reálně to vypadá jak... Aha. On vypadá jak diapers, on vypadá, kdyby jsi měl prostě plínu, no, jasný, je to taky nehezky. Takže... A jako já nemám jako žádnou prdel, jako já nejsem Kim Kardashian, ale mám jako aspoň jako decentně tam něco, že... Čau, já jsem Maty, vítám tě v našem Refresh studijku. Dneska tady mám velmi speciální hosta a tím je výherce Lighthouse, ožralá diva, krasavec. Sexuální mašina. Global star. Fenomén, ikona, sex machine, Tadeáš Kubenka. Tadeáš Kubenka, já tě tu vítám. Děkuji. Prosím tě, hned na začátek by mě zajímalo, co jsi udělal, nebo co uděláš s výhrou v Lighthouse. Kopal jsem si pradu. Gotta spend it for a drip. Mě tohle tak rozčilo. Ne ta otázka o tebe, ale mě každý den píšou prostě lidi, že no jako, a máš ještě ty peníze. A co jsi s nima udělal? To je hubu. Já se taky neptám, vole, co děláš se svýma penězma. Jako, já jsem si prostě, půlku jsem si nechal, že jako, když budu ohladu, vole, Zuckerberg tady, vole, zluší Facebook, tak prostě aspoň jako budu ještě pár měsíců žít, pak nevím, vole, budu někde vzdechat. A půlku jsem, nebo ne půlku, tak jako, skoro půlku jsem dal prostě do věcí, kterou jsem potřeboval, prostě jako byt, telefon, takovýhle věci. Pradu. A ta byla jediná věc, kterou jsem řekl, že prostě, tak si jako koupím něco jako prostě for fun, jakože. To. Ale to byla reálně jedna věc. Že jako kabelku? Že... Jo. Kde je ta kočka? Jo, tam ukážu. Ukážu. Oh. Asistentka. Tady je. S Emma Vlacovou máme matching, bo ona má baby pink, takovouhle diamantovou. Nádhera. Krásně se to leskne. Hele, co jsem posledně slyšel, tak ty jsi studoval grafický design, ale vykašlal jsi se na to. Takže studuješ dálkově teďka. Přiblížil bys nám to nějak? Takhle jo, já jsem studoval grafický design. Jediný, co umím s grafickým designem je Facetune. Jako, ano, já jsem do té školy chodil, ale jako jsem byl jako 2 roky na domácím studijku, tak já jsem věděl, že jako ještě po 2 měsících v Lighthouse, kde jsem upřímně do té školy dělal fakt jako hovno, doufám, že na to nekouká tady paní bývalá ex-ředitelka, tak jsem věděl, že to jako, já jsem věděl, že to prostě nemá jako budoucnost ta škola. Takže já jsem si úplně myslel, že to jako na to úplně vjebu a že jako prostě living my influencer life, jak paní Sugar Danny, Jakub a podobně. Ale potom jsem byl na schůzce s Leonkou, to je krasavice, co s kterou prostě dělám jako pár jako projektíků a takhle. A ona nebuď píče, prostě jdi na Michal, protože ona tam taky byla a říkala, že takový jako prostě čilíček, jako ještě tam je fajn ta škola, já OK, whatever. Tak jsem teda řekl, že tam půjdu na dálkový studium, na grafický design, na... Produkce a management. Na produkce a management, na Michal. A volal jsem to posledně Simoně Tvardek do Fleetku a jsem tak já půjdu taky, když já budu v tom Lighthouse, tak půjdu spolu. Takže také se Simonou jsme nastoupili na dálkový studium na Michal. A jak to zatím probíhá? Nebo jak to vůbec probíhá celý? No, budeme tam chodit jakoby jen nějaký soboty, nechodím tam vůbec vlastně přes týden, a což je pro mě ideální, protože prostě přes týden dělám další věci, protože ještě dělám autoškolu. A no, nemůžu ti ještě říct, jak to probíhá, když jsem tam ještě vlastně jakoby nebyl. Jako tam byl jako dát tu přihlášku takhle, ale jakože jsem ten studium ještě nezažil. Jasně. No a čemu se teda teď čemu věnuješ, jako jestli bys přibližil nějaký své projekty a tak podobně, když máš ten influencer lifestyle? Já teďka dělám to fakt jako tři prdele. Já teďka vlastně se Simonou teďka jedem zítra do Brna, začínáme naši talk show, která bude na YouTube a na Hero Hero vlastně. Nějaká část tam, nějaká tady. Pak teďka začínám moji hudební kariéru, která prostě jako takhle, já nejsem žádný zpěvák, ale já zpívám asi jako Simna Tvardek, takže blbě. Ale jakože myslím si, že prostě takový ty jako virální sonžíky, influencerský klasiky for fun, prostě, že to jako zvládnu, že prostě dělám to jako for fun, ne, protože bych chtěl jako být nějak jako real zpěvák, plus teda budu teďka vlastně dělat své party, prostě jako eventy, prostě, protože jsem tím jako známý, že jsem vrchní party diva. A šli se, Fez mi píše týdně, jako, že chtějí se mnou chlastat, a jsem řekl, že teda budu moct. Budu moc chlastat se mnou. Tak to je krásný, úplně přijde.
Plus jsem začal YouTube kariéru, kde jsem řekl, že budu vydávat jednou týdně a vydal jsem dvě videa za dva měsíce. Ale to je protože takhle, natočí to video jako easy cheesy, ale pak to stříhat a takhle. No jasně. Teďka Sebastian řekl, mi bude stříhat videa. Fakt? Nice. A zatím poslal jsem mu video v pondělí, že to si do pátku a nemám to, takže si myslím, že to bude probíhat stejně, když jsem to stříhal já, ale... No já jsem koukal, že tam měl vaření tortil. Ano, ano, já jsem tam dělal moje ikonické tortily, které jsem měl reálně, že včera, to žeru furt, to je prostě, ne, to je go to jídlo, to prostě... To je všechno, co potřebuješ, máš tam prostě zeleninu, máš tam masem, to je takový jako polozdravý, polonezdravý, máš to je prostě nejlepší na světě. Rozumím, a vaříš třeba něco jiného, nebo jenom je tady to? Jo, jasně, že jo, ale mám tři go-to věci, co vařím fakt reálně skoro pořád, a to je Asian risotto, to je prostě jako ta smažená rýže, klasická prostě bajíčko, takhle to dělám skoro často, pak dělám ty tortily, dělám fakt třeba dvakrát do týdně. A pak dělám takovej, jak byl vlastně dobuje takový ten trend, ten Gigi Hadid pasta. Okay. Ale u nás to tak jako pořád, prostě takový jako těstovinky, rajčátka, parmazán, česnek, dávám tam vždycky. Nebo takhle, začal jsem nával šot vodky, protože jsem má dávat, protože to je zbytečný pítvání alkohol, takže už to už nedělám. Příjemný, ale jíš to, až se od toho ožereš, že jo? Místo do jídla, do sebe. Mě lžička vodky fakt jako neožere, je ožere tak jako lahev, takže... No a když jsme se bavili teda o tom influence kariéře, myslíš jako, že teďka máš dejme tomu ten hype z toho Leghausu a tak dále a tak dále. Myslíš, že to je jako dlouhodobě udržitelný, nebo máš nějaký jako dlouhodobější třeba plánek to jako furt si držet, abys byl? Jasně, že pokud jako vylezeš z Leghausu a pak děláš hovno, tak prostě jako, nebo z Leghausu, to prostě jakýkoliv, pokud máš prostě nějaký jako hype z čehokoliv, prostě nějaký virální video, whatever, nějaká prostě show, cokoliv, tak si ten člověk to musí udržet, musí na tom jako pracovat, aby prostě jakoby se to mohl věnovat, že jo? To, že prostě to, že jsem tady vyhrál nějakou jako show, tak to jako neznamená ještě, že prostě budu relevantní za půl roku. Ale jelikož prostě dělám ty věci, já jsem podle mě jako stále relevantní a mám 40 dalších věcí, prostě ten Tadeáš, Kubinka, brand, jako nemyslím jak sebe jako člověk, ale to, že jako to tak prostě se snažím čím dál víc a víc prostě jako rozvíjet. A prostě mě to baví, já jsem vždycky chtěl být jako famous, vždycky jsem, prostě za mě jako je to prostě hrozná, jako fakt jako sranda, prostě to, že prostě se živím tím, že prostě existuju a že prostě bavím lidi, jako za mě to je prostě jako dream job, ale zároveň chápu, že to prostě za mě úplně to určitě není pro každýho, že prostě občas třeba jdu s kamarádama ven a když se mnou jako během nefotí jako sedm skupinek lidí, tak jako vím, že třeba ti kamarádi říkají, že prostě by to jako na tom, že by to prostě nezvládlo, že prostě nemohli říct s tím, že jako jdou ven a že jako poznávají lidi. Jo, ale tebe to baví. Jo, mě to jako jednou, že mě tam někdo pozná jako. Třeba, já třeba, že oni třeba lidi mi říkají, že třeba by nezvládli se za někým jako jít vyfotit, ale já upřímně, že kdybych se potkal někoho, koho jako obdivu nebo se ho mám rád, tak jako taky za ním zajdu. Ale mě vím, že jakoby já těm lidem prostě jakoby, to, že jim to dělá radost, že jako potkají někoho, komu tak prostě nevím, že to je hrozně jako cute a jako mám to rád, že, jako takhle. Nemám rád, když vole za mnou 40 000 lidí, až nám jako na mě huláka, to je prostě jako, není jako příjemný, ale když se na někdo přijde, prostě se nám jako vyfotit, tak jako mě to jako nedělá nějak jako nevolno. A říkají třeba nějaké vtipné věci, nebo prostě jenom prosím fotku ahoj Tadeáši, nebo třeba... Jak do, obvykle mi tam zpívají o žlob dýbu, nebo takhle, to je jako cute, ale taky to třeba lidi, že mi jako říkají dobrý den, můžu se, a já, dobré. To je hezký. Tak já jsem byl v IKEA, třeba za mnou nějaká maminka, že se mu může vyfotit její dcera a ona měla nějaký, vím, že měla hrozně nějaký jako vulgární agentský nápis na tričko, byl třeba osla, protože tam máma vůbec neví, a po něj to byla jako padají matka, jako nevím, co by napsali, a já mám říct, nemám říct. Já už něco bylo, a bylo tam něco, nějaký sexual content a já, ty pičo. No, ale jako, jak kdy, no, podle člověka. To je super. No, přesuňme se ještě. To je super. Že k tobě přijde jako taková maminka prostě z Jakuc. Jako, je to hezký. A ještě. Potěší asi. Ano, přesně tak. Přesuňme se ještě zpátky k tomu Leghausu, by mě zajímalo pár otázek. První, kdo byl nejsympatičtější z ostatních účastníků a kdo naopak nejmíň? Jenom z mojí série. Z tvojí. Na začátku jsem určitě myslel, že fakt jako za Kubem sám budem jako nenávidět a že tam s ním budu mít jako každý den nějaký vole dramata. Každopádně to se jako po dvou dnech jako vyřešilo. Ale když jsem šel do Leghausu, tam je nejsympatičtější byla Ela a nejméně sympatický je Jakub. Okay. A reálně se to switchlo, reálně to mám takhle naopak, protože to je crazy, jakože, to je protože prostě jak se ti lidi vlastně vybarví v tom, že protože víš to, že si jako píšete přes Instagram a nějaké takové píčky, no, tak si nevíš, jak ten člověk jako je v reálu. Ale teďka fakt jako nejvíc jsem si blízký jako s Kubou a se Sebastianem a nejméně s Elou. No. Jasně, jasně. A vnímáš třeba, co ti soutěž novýho dala a vzala?
hej, tady tu otázku jsi tak 20krát a napověděl na to ještě jednou, že mi to prostě dalo je takhle. Já jsem si že Legos mi jako dal kariéru, jako tak jsem byl v Legosu, tak jsem jako famous, prostě já jsem si to udělal sám, protože jsem prostě to dělal, protože jsem ty lidi bavil, to jako není, že to je reálně můj kredit, jakoby, chápeš, to mě úplně vysílá, když mě řekne, že vlastně Legos mi jako dal kariéru, ne, Legos měl platformu. Já myslím spíš jako i osobnostně, jakože jsi to nějak posunul, jako, že já si myslím, že mě to, že jakoby asi víc se kámím jako jedna z lidma a rozumím to dalo jako možnost, že díky Lajku jsem poznal jako hrozně moc nových lidí a to ne jako prostě tam v té vile, ale jako prostě jak produkce, tak prostě fakt, jelikož Lajku mám se nový jako možnosti takhle, tak si myslím, že teďka jako prostě mám lépe jako jedna z lidma a lépe jako číst lidi. Jasně. A co by to vzalo, tak asi jako nějaký to soukromí, ale to já upřímně zase tak nepotřebuji, já prostě nejsem jako, že mě nedělá problém se šerovat můj život na sociálních sítích. No jasně. Mě třeba reálně, já když mi to sluší a nemám fotku, kde v tom outfitu, kterou mám dobrodebě, potom mě to sere, že to jako nemusím šerovat s těmi lidmi, takže jako mě to spíš. To je úplně ideální přístup k té práci. Já myslím, že reálně jakoby, já jsem byl jako made pro to, abych bavil lidi, že jako já prostě nemám asi žádný jako problém s tím, že by mi to něco vzalo. Takže by mě zajímalo, jestli bys do nějaký takový soutěže podobný šel znovu, třeba v Love Islandu si tě dovedu totálně představit. Jako Love Islandu by musela být nějaká jako gay season, každopádně já sám se v Love Islandu nevím se představit. Já jsem to si nevěděl, ale už tam neměli alkohol, ale měli tam telefony, takže jako okay. No úplně nevím, aspoň na alkohol by tam mohl být. Ale jakoby takhle, možná budu v nějaký reality show v tomhle roce, ale není to Love Island. A mě reálně jako život reality show, pokud prostě je nějaká reality show, která mě zaujme a ozvou se mi, tak prostě bych do toho šel vždycky. Že prostě mě to baví, mě nepřijde, že to prostě je to no jasně, sranda. Tvůj život je reality show v podstatě. Přesně tak. A v kolika letech si o sobě zjistil, že, nebo jak to působí na mě, jsi taková převtělená Britney? Já si myslím, že s Britney Spears mám velice podobný to, že nás oba dva velice hejtujou média a spíš ty média, ale spíš ti lidi, co tam vole na to reagujou, ale já nevím, já jsem vždycky byl takový jako egoistický. Já si myslím, že jsem jako čůrák namyšlený. Já si myslím, že jsem hodně jako self-aware, že umím přiznat, když něco jako prostě udělám na píču, nebo prostě když prostě někdo kolem mě udělá co návno, že jakoby, no, jasně. To, že o sobě řeknu, že jsem dobrý, neznamená, že jsem kokot, si myslím, že všechno dělám jako nejlíp. Jasně. Ale vím, že prostě nějaký věci dělám dobře a když to dělám kurva dobře, to prostě řeknu a to jsem asi měl jako vždycky, já jsem někdy asi měl nějak jako problém s nějak s confidence a takhle. Jasně, takže prostě už od malička to tam bylo. A co pro tebe znamená být vlastně ikona, jak o sobě říkáš? Co pro mě znamená být ikona, to je hrozně taková jako random otázka. Jako, já nevím, prostě. Nebo co musí člověk splňovat, aby byl ikonou? To taky jde o to, v jakým rozměří se ikona. Já si myslím, že jsem jako ikona tady českého influ světa, ale jako myslím si, že jako worldwide icons jsou jako prostě lidi jako Britney, Lana Del Rey, takovýhle lidi. A podle mě člověk je ikonický, pokud prostě dělá něco ikonického, ale je to prostě takový jako rozmanitý, takový jako moc co, ale. Rozumím. No a patří k tomu nějaký rockstar život, jako chlás, děvky, drogy, pověz nám o zkušenosti s těma věcmi. No, kurvě chlás a chlebíčky, to je takový, no, to jsou moje koníčky. Já si myslím, že ten influ life je takový hodně divoký, no. Že, a hlavně mi přijde, že takový ty infrastruktury, které dělají nejvíc, takový ten jako yoga, healthy lifestyle, klidný život, jsou ty největší party animals, co znám. Jasně. Takže jako ano, určitě to tomu patří. Určitě mi to neměnil, mě to hrozně baví. Já jsem takový, mě baví ten chaotický party život. Budu taky si dělat ty své eventy, že jo? Vlastně to už toho června. Královský Tadeáš, Mecha klub, přijďte. No jak to vlastně bude probíhat ty tvoje eventy, jakože to je jenom, že to bude prostě kalba, nebo nějaký koncert k tomu, nebo nějaký jako tak, jelikož v té době už budu mít nějaký ty moje šicogy, takže už tam budu preformovat moje ožlej divy a tadyhle věci. Okay. A už tam chci to udělat jakože to, budou tam prostě normální vstupenky, prostě jako nějaký meet and greet, že prostě chci se svojí lidmi vidět, jako vidět a takhle. Že, protože prostě vím, že jako lidi se samou chtějí vidět, takže prostě a já jsem taky, protože prostě jasně. Mě to přijde jako, mě to, jako já se rád setkávám s lidmi jako podporu a mají mě rádi. A prostě bude to kalba roku, kterou prostě budu hostovat. Jako, že to jako nedává jako na to moje jméno a prostě budu někde svolený jako ve VIPčku, jako tak se posarte, ale jako fakt tam si jako prostě jako tam víc za tím nežerským pultem a je bomby, no. No a jak já jsem nějak vysledoval, tak cílovka Leghausu je vlastně, dejme tomu 13 a méně.
Přijde si, že i tvoje fanouškovská skupina je takováhle? Mně přijde, že ta naše série to hodně switchla. Mně přijde, že ta jednička byla fakt jako pro malé děti. Aha. A tím nevidět i ten nárůst sledující, že prostě malé děti fakt jsou kohokoliv, kdo má čísla. A to je myslím. Reálně smutná brána. Mně přijde prostě, že malý děcka jsou reálně každýho influencera basic. A nevím, proč je to takto. A proto ti naši lidi, s nimi jsem tam byl, si stěžovali, že jim nerostly čísla, protože ti lidi, kteří prostě může padat na stranu, jsou každou píču, co prostě je v televizi. Takže prostě to není jako tím, že tu naši show nikdo nestadoval, protože prostě reálně vím, že Legaus z vás stadoval se lidi jak Legaus 1, protože prostě se bavíme s produkcí takhle. A to prostě reálně všichni, co nám věděli. A oni tomu jako nechtěli věřit, protože prostě jako ty čísla nerostou. A to no není tou show, to je prostě vám a to jako scénu. A já už prostě nemyslím otázka. No, že vlastně byste tam i pili a že jo, chlastali a mluvili prostě a tak. Myslím, jestli to není vůbec jako špatný příklad trošku pro ty jako nižší věkové skupiny. Co to sleduje? Já prostě nechápu, ten názor těch lidí, že tady ten vyumělkovaný život, který ukazují jinčí influencer, že to je to správný, to prostě ne, to takhle je nereálný. I ti rodiče, co mi to tam píšou, nejsou takový, že by jako v životě nepili a neřekli prostě, každý si občas, ne, dobře, jsou nějaký lidi, co fakt jako nepijou, ale 90% českého národa se prostě se jako ožere, 90% českého národa prostě mluví sprostě, já nedělám nic jako nadsvětovýho, to prostě je úplně normální věc a to, že jako poserte se třeba, že to jako dělá na sociálních sítích, mě to úplně upíčí, jako whatever. A hlavně myslím, že se třeba ten náš Lighthouse měl jako už měl tu cílovku hodně rozmanitou. Jo, že se reálně jsem včera jel v Ubru a prostě šli cítili, prostě mě znají, prostě šli cítili ty chlapy, vole, matky prostě s dvoma dětma prostě na to koukali. Prostě, a pro mě ta naše série fakt to měla jako rozmanit, že na to koukali prostě lidi fakt jako od 8 do reálně 40, že to bylo tak jako náhodný, no. No a s tím, že vlastně, jestli budeš pořád ty vlastní party, tak tam že nebudou asi moc lidi jako pod 18, že jo, takže... 16 plus to 16 bude. 16 plus, jo. Se budou nárky, co se budou jako, kde ti prají alkohol a prostě nárky jde ne, ale jako já jsem taky chodil do klubu od 16, od 15, takže jako... Taky. No a vnímáš třeba i nějaký svůj dopad na ty fanoušky, že se třeba oblíkají podle tebe, oblíkají se jinak, chovají se, dejme tomu, podobnějiš, nebo... To já si myslím, že hlavně ty moje catchphrases, že jako všichni prostě říkají, vole, ořád líbe, nebo mi tadyhle věci, tož jako já jsem na to zvyklej vždycky, že když jsem nebyl Blackout, vždycky jsem prostě zadal, já vždycky mám nějakou píču, když se chytnu a prostě třeba půl roku to říkám, prostě třeba přesně třeba prostě Slavoj jsem bořval, prostě, prostě jako místo kamy jsme se říkali slovo Slavoj a prostě to, potom začali říkat prostě lidi kolem mě, prostě kamarádi a lidi, kteří mě slovali, takže jako na to jsem zvyklej. A nějak mi to jako se nevadí. Pokud... Jako posíláš svoje slova do... Ano, takový ty moje prostě blitky a jako baví mě, dobře mi to vtipný a... Mně přijde, že prostě, že jako reálně, mě všichni píšou, jak vlastně mám jako bad influence na lidi, ale já si myslím, že prostě já reálně mám dobrý influence na lidi v tom, že prostě jim ukazuju, že prostě jako reálně buďte sami sebou a prostě neposledte se z toho, že ani napíše, že jako buď takovej a prostě jako... Jasně. A vidíte, že mi prostě potom píšou ti prostě palácecí kluci, kteří prostě říkají, že jako že já si vlastně dal jako tu confidence tomu, aby byl sami sebou, aby se za mě tohle o dost důležitější než to, že mi nějaká píše z horní dolní, vole, napíše na jejím, vole, Huawei 5.9, že jako jsem uzrán. Huawei 5.9. Ne asi. No a trošku přeskočíme, rozvíjíš se nějak třeba kulturně, chodíš do divadla na výstavy, čteš knížky. Tak já jsem si koupil novou knížečku od Lany Del Rey, tu její poezii, až jsem tam přišel, protože furt buď něco natáčím, nebo chlastám. Ale jako, já si myslím, že třeba co se týče pop culture, tak vím fakt jako hodně. Uh-huh. A nejsem rád kolem lidí, kteří nejsou pop kulturně vzdělaný. Že prostě nějaký jako, když prostě dám nějakou jako joke na něco, oni neví o co go, že prostě co se týče jako prostě americký a český kultury, jako se světový, co se týče jako prostě jasně. Zpěváku, mě tady úplně vím, že jako nejsem jako idiot, co prostě neví o světě. Plus jako třeba na piánko jsem hrál, když já jako furt jako umím ještě jako zahrát si jako nějaký jako takhle, takže jako nejsem úplně jako idiot. A když jsem mi četl hodně knížky, tak už na to prostě nemám jako nějak jako čas. A... Kapacitu. Ano. Rozumím. Ale jako nejsem prostě kokot, co neví o světě. Třeba jako Jakub, jako Filiz Kurva, který kouká kurva. Jakub má dva seriály, na který kouká furt dokola a to jsou, vole, Hospoda. A ještě nějakou jako píčovnou, nějaká ulice, nebo takovýho, a kouká to furt dokola a já si, a to je zase Jakub je kulturně nevzdělaný člověk, co je to, sorry. No a tak třeba doporuč nějaký seriál, jestli koukáš o filmy, co jsi viděl teďka? Já řeknu fakt jako basic seriály, ale myslím si, že jako fakt seriály naší generace, tady byl neměl Vírka, že je Sex Education a UFO, já to si myslím, že, ale Sex Education myslím, že je fakt jako prostě vzdělávací program, jako no, reálně, prostě, myslím, že to je fakt jako
skvělý pořad a jako pro mladiství, jak i taky pro jako starší lidi. Já jsem třeba koukal Státu a Sex Education, máma třeba mega miluje. Mm-hmm. A to jsou jako fakt jako věci, které jako než jako jsou to nějaký moje, jako ano, mám to ráda, ale věci, které si myslím, že to, jako něco tomu člověku předají. Jasně. A pak takový ty jako moje guilty pleasure jsou jako Paničky z Beverly Hills. Já miluji prostě Housewives catchphrase, jako tu franchise, já prostě koukám na Paničky z New York City, Beverly Hills, Salt Lake City. Jedno, nedoufám, že to prostě budou nějaký jako pražský Paničky, ale to budu já. A pak to bylo geniální. Prostě Kardashian z Drag Race, reality show z něj hrozně baví. RuPaul's Drag Race. Ano, tak. To se kada už tady simul koukat. To je výbor, já jsem taky koukal chvilku. Můj táta ráně, můj heterosexuální 40-letý otec z Havířova se mnou kouká na Drag Race a viděl se mnou asi tak 5 season a baví ho to. Takže fakt? Já, super. Ano, že já si myslím, že Drag Race je taky velice dobrý pořad. No ale ty, jak jsi už vlastně zmínil, tak jsi nový i youtuber. Na co se můžeme těšit na tvém kanálu? Já ráně chci natáčet jakoukoliv píčovou, co mě napadne. Mám domluvený, tak jsem začal s Evou Lacovou, prostě nikdy jsem možná vždycky videjko, pak jsem natáčel teďka já a dalších prostě x infokamarádů, jsme se chlastili, jenom jsem se kočil natočil video, tak jsme natáčeli reakci na Lighthouse 3, jako na ten cast, který se není oznámený, až tohle vyjde, tak bude. A pak jsme se natáčeli nějaké jako prostě mekotriálky, moje receptíky, prostě nějaké daily life věci, taky prostě cokoliv, co mě napadne, no. Prostě tak jako nemám jako nějak, že bych prostě řekl, tak já budu jako YouTube channel, budu tam začít jako jen make-up. Jasně, nemáš nějaký jako plánek, prostě to jako půjde. Mám třeba nějaký videa, ale jako, že by tam měl jako nějakou danou věc, kterou bych strukturu, tam... Strukturu, jasně, rozumím. Rozumím. To je dobře. Jak často a kde nakupuješ? Já nebudu říkat, kde nakupuju, protože reálně... Čekám na spolupráci. Ano, já nebudu dávat prostě real shit, já prostě s mým followingem, ale to zní možná jako... egoistický bododer, já nebudu dělat prostě zadarmo reklamu brandu, který vím, že dávají prostě, jako, který prostě za to platí, takže prostě e-shopíky, no. Jasně, rozumím. Řeknu prostě věci, které mi určitě prostě nedají žádnou spolupráci, a to je třeba Prada, ale určitě jako na rovnou. Třeba domy, ale taká měla spolupráci s Versace, takže třeba. Ale já prostě nemám nějaký zase tak jako groundbreaking, jako nějaký jako prostě basic online nákupy, kde nakupují úplně všichni. A tam jsem nakupoval takový ty basic značky. No, mám rád třeba Jaded London, nebo prostě... já přemýšlím, značky chci zmínit. Pojďme prostě každý prostě nakoupil ty prostě Berce Polembera, takový ty prostě klasiky, tyhle kalusy prostě z Polembera. Ale jako 90% věcí mám, že jako nakupuju online. Ale kalhoty spíš nakupuju normálně to, protože plně kalhoty málo kdyby se jenom jako přes to, ale třeba Jadil mám hodně rád takový, jako, takový ty prostě insta-friendly obchodíky, tady jsou i tady v Česku normálně jako available, jako prostě lidi to nemají jako asi náladu hledat, nebo nevím, proč se oblíkají. A vnímáš třeba, že i v tvý generaci jako lidi víc začínají nakupovat online a už ne tolik jako v těch obchodech, nebo třeba je to jenom Já třeba určitě mám radši nakupování jako in real life, ale tady ty obchody prostě nejsou. Jako tady v Praze nejsou obchody, kde já bych jako chtěl něco koupit, jako maximálně reálně prostě Bershka, Polemel, Zara a tam jako málo, to jako taky jako tam nakoupím jako dvě věci, takže no jasně. Takže takový, mě přijde, že třeba poslední dobou se H&M-ko, Bershka, Zara, takové věci se snaží být hrozně jako jakože trendy a takhle, ale vlastně to nejde, je to takový jako fakt jako je to stále fast fashion. Nehezký, no. Sleduješ třeba novinky z modního světa? Jo, já sleduju třeba. Jak se ta kočka jmenuje? Počkej, já sleduju jeden make-up fashion channel na YouTube. A ona tam rozbírá tak jako popkulturu plus jako dnešní do, jako fashion plus jako, jako jak to mám říct, fashion z minulosti. Jasně. Taková Asian girl, počkej, ale jak ona se jmenuje? Ta Raida, počkej. Raida. Protože jsem dvakrát moje odebral, teda nenajdu, tak nenajdu. Prostě jako jo, zajímám se o co se děje ve světíku. A zase nejsem takový, že ale mám rád nějaký jako takový jako influ jako insta trendy, co týče mody, ale přesně říkám, že fakt je to bullshit. Jako třeba takový, teďka přes leto se hrozně takový, já jsem takový měl krop, protože jsem na sobě jednou a mi došlo, to je bullshit. Takový jako, já nevím, jak to byl to hrozný trend, byly takový šaty a crop topy a píčoviny a bylo to takový jako všechno bylo zelený, modrý, růžový. A byl takový kitcore trošku. Ano, počkej, já to najdu. Kde to mám na sobě? A to mi přišlo, že to prostě bylo měsíc reálně, že jako in a pak to prostě vyletělo. Ty kuše.
A to jsem si říkal, že to byla věc, protože jsem nekoupil, protože jsem měl všichni a pak jsem říkal, že jako, to asi nemám zapotřebí, protože jsem tu fotku. Tady ty, tady ty jako, jo, jasně. Vlastně jako trendy 2000 style. Vlastně to bylo trochu jak sedačka z busu, mi to připomíná. No, to by, že jedno busy bylo. Ale no, třeba 2019 všichni měli takový ty andílky, všude byly, jo, angels, jasně. A oblaky a tady ty, to jsem taky nenosil, že jako moc nevím, nějaký, takový hrozně sheen vibes. Aha. No, já jsem je sledoval tvůj hrot v Lakehouse s Janou England Hruškovou. A to asi celý národ, to mi říkají reálně 40-letý lidi v Umbru, řidiči mi říkají, že viděli můj hrot s England Hruškovou, takže to se nedivím. No a třeba jak jsi v něm rozhovoru zmiňoval, koho z influencerů nemáš rád a tak. Je to třeba podobně jak u raperů, když mají mezi sebou disy, tak mají i tiktokeři a influenceri takhle mezi sebou jako beefy v podstatě? Určitě, ale ne zase tak často tady v Česku. Vím, že tady třeba, že tady v Americe to úplně běžně, tam se vole furt beefujou, a tady přijde, v Česku zase hetero čávo, tak můžete říct ano, a přijde, že holky se snaží být takový jako furt utjutlaný, a i když se nemějí, tak dělají, že ale já už se když jedno koko, tak je vyklautuju, a mi to prostě jedno, no. Chtěl bys třeba, aby to víc jako tady vřelo, nebo takhle jsi spokojený, jak to teda? Takhle, já nemám zapotřebí nějaký jako konflikt, já si myslím, že jako prostě drama jako necessary, jako třeba kdo, ale ty show to je necessary, ale no, jako denní můžou to asi ne, ale prostě mě spíš jako sere ta fale, že když ti tady někdo sere, to prostě řekni, a ne, že bude jako ahoj. Enough said. Ty jsi nedávno nechal udělat operaci nosu. Ano. Jak to probíhalo, ta operace celá? Vlastně měl vždycky krásný rovnej nos do 12 let. Potom mi narostlo tohle, no už vlastně nemá. To mi narostla ta sračka po tátovi. A třeba na to, že to sedí. Protože prostě na mém tátovi to sedí, protože táta má prostě 40 let prostě ogár z Havířova estetik, ale prostě ke mně se prostě nos prostě nehodil. A vždycky jsem viděl fakt moc, že od té doby, co měl, jsem viděl, že prostě to jednou půjde do píči. A jsem rád, že hned hezky v 18 jsem to takhle hezky zbavil. A vlastně byl jsem v Perfektu, což je klinika, kde dělá moje máma, takže jsem jako bych nešel asi někam jinam. Jasně. A jsem velice spokojený, no. Myslím, jsem prostě, já mám radost z toho, že se prostě vidím v zrcadle, což jako což jsem měl jeden jako z profilu, prostě jsem byl takhle, tak to nebylo hezký, no. Byl za sebe normálně. Přesně tak. Přesně tak. A hlavně jakoby to mi třeba vůbec nešlo s tím, jak jsem šel do Legautu, že vlastně se uvidíš fakt z každého englu, z jakýkoliv situaci. Z různých prostě světla, a takhle jsem fakt jako občas říkal, že ty pičo, tak to je mazec, ale teďka už jsem spokon. No a mě by právě zajímalo, jak to probíhá, jakože ty tam přijdeš, dejte po nějaký jako anesteziotik. Takže úplně musíš mít prostě, musím nějaký vyšetření, prostě jde ti prostě krev všechno, prostě si můžeš vůbec po tu operaci jako jít, což já jako zdravý mladý kluk jako bylo úplně jako v pohodě, plus máš konzultaci s tím doktorem, jak to vlastně vůbec se nosíš udělat, že jo. Kde já jsem mu řekl, že vlastně to docela dopadalo, že trochu slovnat a že tu špičku si prostě, protože jsem měl takhle, jak sepiak, jsem jako dát nahoru, což teďka mám, což moje máma mi zakazovala, protože máma říká, že ty lidi jak prasata, když mají takhle ten nos nahoru. Moštovský. A ona mu tam se mnou řekla prostě, to bylo to, že jako ne, udělej mu to takhle a já A potom, když jsem byl u mámy, mi to, ona mi ten nos masírovala a ona furt to tlačila, a co s tím děláš? A já tlačím dolů, já ne, nech mi to takhle prostě. Takže já jsem velice spokojený a třeba neměl jsem vůbec žádný ty modřiny. Měl jsem třeba tři dny potom jsem byl takový jako na takhle meloun a obvykle ty lidi mají prostě úplně červený ty oči a fialový to a já to jsem třeba vůbec neměl. No počkej, takže ty si tady řekneš, jak to bylo, jak to chceš a pak když teda na tu samotnou operaci. Ano. Ale to jako pro třeba měsíce. Plně jdeš na tu konzultaci, pak jdeš vlastně na to vyšetření, se to může jít, a pak jdeš na tu. Ale obvykle lidi čekají díl, obvykle čekají lidi třeba půl roku, a já jsem to měl za měsíc. No. Na protekci. Já jsem měl mojí mámu takže, a spolupráci, takže to bylo easy. No. A plánuješ nějaký další v budoucnu? Nebo... Já určitě jednoho ne, a nevím, jestli takhle to ještě jako potřebný, ale chci si určitě jednou nechat prostě odstranit tady ten nadbytek těch víček, že prostě to, občas to jde vidět, že prostě mám jakoby takový to dvojitý, ono to prostě, já jsem že tě někomu neviděl, že mám prostě dvojitý to, že mám jakoby tenhle záhyb a dělám ještě jeden, že mám prostě hrozně moc toho tyku, že to si jednou dát jako do píče, já nevím, jestli ještě to potřebuju, ale... Možná to bude už teďka, ale to je asi všechno. Na těle bych asi nic změnit nechtěl. Nechci dělat kozy, nechci dělat vagínu, nejsem ten sexual a... No asi jako maximálně, že by stál jako nějaký jako lip filler nebo nějaký jako botox, až budu mít jako vrázky, ale jako nechci jako nějaký jako big changes asi v mém obličeji už. No a vlastně vím, že ty hlásáš, že jsi to udělal kvůli sobě, že jsi to na sebe chtěl změnit a abys byl prostě, se si sám sobě víc líbil. A nevzniká tím vlastně nějaký precedent, že lidi by s každou svým nedostatkem měli být nespokojený a měnit se hnedka
Jako to se vezme jako nedostatek, jako já si myslím, že jako nerovnej nos je nedostatek, to je prostě bullshit, jako za mě slovo nedostatek je prostě úplně špatný pojem pro to, to je prostě hovno, ale jako třeba mně se líbí na nějakých lidech to, že třeba mají tohle, ale prostě něco na mě jako nemám, protože mě to jako nesedělo. Mně třeba přijde, že když už máš tohle, to má být ten nos takový ostrý a rovný, ale má takovou jako bambulku a k tomu to prostě, tohle prostě by bylo jako na hovno. Ale jako podle mě, pokud se člověk je nečívá se nespokojený a má možnost to změnit, tak prostě proč ne. A zároveň se si říkám... No, že víš, jak se říká, že by lidi ty své nedokonalosti vlastně měli si nějak oblíbit a vlastně z toho udělat svoji sílu a že takhle... To je bullshit, je takhle. Pokud tě někdo říká, on máš nosený nos, tak jako to máš nosený nos, to prostě na tobě, pokud se líbí nebo ne, to prostě jako... Jasně. Ale... Já prostě se nemůžu sám sebe nutit, aby se sám sobě líbil, jenom protože prostě jako je to nějaký jako pozitivity jako rozumím. Ten. Pohledně prostě nějaký balu pozitivity a self-love znamená to, že prostě mám nějaký sem. A, což já jsem se měl už předtím, ale to neznamená to, že já se nemůžu nic jako změnit, aby se měl jako, aby jsem sám sobě se vizuálně víc líbil. Jasně. To je prostě jasně. Bullshit. Super, děkuji. Ale třeba v životě bych nešel jako do nějaký jako... Že třeba ano, vlastně jako chtěl bych mít třeba jako víc jako defined jawline, ale vlastně to je zase tak, to není to zase pro mě nutný, prostě nepůjdu vole někam do Koreji si prostě lámat čelist, jako abych prostě byl jako hezčí trochu. To prostě bylo prostě jako zásadní, že prostě jako blázina, ale to se jako... S tím musíš zlomit čelist, abys no, je to, nevím, je to nějaký to hnus, má Bela Hadid, to jak ořezali, je to... Ořezat? Kost? No a tohle je prostě takhle se to... Je to pilkou. Je to humus prostě. To je šílený. Že jako někdy by nešlo za takových drastických jako věcí. A třeba kdyby byl holka, tak asi bych si v životě ani neudělal jakože... Třeba bych hostil asi jako bublif nebo takhle. A asi bych si neřešil kozy, třeba mě to hrozně se bojím těch i balat těchto věcí. Protože prostě není jako safe vůbec. No jasně no. Já bych se asi zmenšil, když už kdybych měl třeba moc velký. Já si vím, že nějakým holkám to překáží trošku. A že když bylo 16, tak jsem měl hroznou obsesi s Kim Kardashian, až jsem si nechal zvětšit prdel. Ale fakt? Ano, pak jsem si říkal, že on to vypadá vlastně hezky na těch fotkách a pak jako reálně to vypadá jak... On vypadá jak diapers, on vypadá, kdyby jsi měl prostě plínu, no, je to taky nehezky, takže... A jako já nemám jako žádnou prdel, jako já nejsem Kim Kardashian, ale mám jako decentně tam něco, že... To si řekl, že... No a co říkáš na ten celý teď kauzu s Kim Kardashian, Pete'em Davidsonem a Kanyem? Za mě Kanye West je toxic čurák, vole, a nechápu, že s ním vůbec takovou dlouhou byla, on je prostě kokot bláznivej, vole. Jako já chápu, že jako nemocnej, ale prostě nechápu. Já ho nechci nějak bránit, ale oni jsou taky docela šílená family, že jo, ty Kardashian, jakože podle mě se tak sešlo. Nejsou, oni prostě ví, co dělat, aby byli relevantní, ale já si myslím, že oni jsou jako velice chytrý, ale... já nechápu to, že on vlastně furt jako bojuje za tu svoji rodinu a píčoviny. Pokud fakt je záleží na těch dětech, tak bys neměl zapotřebí prostě vytahovat na sociální sítě, kde zase do miliony lidí, vole, tady kauzy jako s jejich matkou, to je prostě... To se nám se řeší jako, víš co, je rozdíl, když tady řeknu, že Pedlala vyhraje Kunda. A je rozdíl, když prostě tady jako Kanye West řeknu o matce svých dětí, že prostě, že to píče. Víš co, no, to prostě, no, rozumím. Na sociální sítě, když máš s ní děti, to je prostě jako něco jiného, no. Takže já jsem 100% tým Kim. No a co říkáš, že chodí s Pete'em Davidsonem, mě to hrozně překvapilo vlastně, že opravdu, wow, to není joke tohle. Mně třeba se tady ti jako kluci to vypadají, že jsou jako vyfetlí, bílí, potetování jako líbí. Ti nevím, jako, že bílí, že vypadají fakt jako jak stěna. To mě celé ta estetik vůbec jako nevadí na kukovi. Jako třeba ten Megan Fox a ten její boyfriend taky se, jako, já to chápu. Mně to asi, no. No tak se přesuníme dál. Jak třeba vypadá tvůj den? Máš nějaký denní rituály? Nebo třeba ranní? Nebo to má každý po každý den. Právě že vůbec, ale už bych to, ale spíš by mi vyhovalo, kdybych už se chtěl jako trochu zajet nějakou jako rutinku decentní. Jasně. Ale potom zatím od té doby jsem byl zlák, protože mám ho nějak jako chaotický. Jasně. Ten život. Ale myslím si, že třeba do půl roku bych si myslel, že už budu takový jako zajetej a bude to už takový jako víc v klidu, ale zatím je to takový ještě takový trochu jako hektik, no. No, a jak zvládáš hejt teda na tebe? Tam jako na mě působí, že tě ti úplně jedno. Ale jako třeba to, deep down, jestli tě trošku... Já si fakt už nemyslím, že nějaký deep down jako nic nedělá. Mě to prostě jako spíš jako při jako... Mě to jako mrzí, že ti lidi jsou tak debilní. Mě to nemrzí jako vůči něče, že já jsem chudák. Mě prostě se to, že lidi jsou fakt tak debilní a že prostě mají takový jako supní názory. A potřebu prostě... Že oni reálně berou to, že kluje, že já se maluju a že mám rád pér a oni berou, a kdybych prostě tady jako prostě zabíjeli lidi. A prostě, že oni řeší tohle místo, kdyby řešili prostě jako reálně špatný věci. No jasně. To prostě...
A odpovídáš třeba na ty hate komentáře, nebo vůbec to prostě necháváš bejt? Občas pošlu jako hezkou hlasovku nějakým kundám, ale a oni to obykrávají na TikTok a jako myslím si, že mě jako vlastně expoznou, ale mě to jako upíči. A, ale jako občas vlastně se mnou divnou, když mě fakt nasrát tím, jak je to debilní, ale jako spíš ne, no. Možná nemá cenu, prostě zase říká moje maminka, že kdo se zabijí, to vždycky najde, a to je jako pravda, no. To je velká pravda. A máš nějakou radu třeba pro lidi, co jsou ve škole šikanovaný a chtěli by se trošku odprostit od tohohle? Já si ne, já asi jako nevím, já jsem v životě nebyl jako šikanovaný jako ve škole, nebo takhle jako in the life, fakt jako upřímně, já jsem zažil jenom jako kyber šikanu, cyber šikanu, whatever. A jediný, co jsem myslel, tak bylo asi měsíc zpátky nějaký jako kon na mě plivl, vole, v Lucerně, a to bylo jako všechno, co jsem v životě zažil, takže jako já úplně nevím, jak tohle jako prostě rozhodně to řešit, jako nemůžeš se prostě nechat jako pro sebe, jako prostě to, že to někomu řekne, že máš nějaká pusy, ale že prostě, vole, to není prostě do píči normálně, aby někdo říkal, prostě to řekl, jako bude to, že prostě ze školou nebo jako s rodičima, no. A hlavně se jako necítit špatně kvůli toho, prostě to je, pokud někdo šikanuje, tak to je reálně je zrcadlo toho člověka, ne tebe. Nikdo normálně nepotřeboval někoho šikanovat, jako proč ti nic nedělá. Ne, no, on má nějaký problém s sobě, proto to vysílá ostatní. To byla krásná odpověď, děkuji. A máš nějaký zlozvyky? Ne. Ne. Určitě, tak ne. Nějaký omlavný látky, jedině jsme jako heroin, ale tak jako drogová je omlavná látka. A plus jako mi přijde, že občas řeším věci jako hodně temperamentně a jako v afektu. No. Takže občas si myslím, že bych si jako měl jako rozmyslet, že než to řeknu, no. A jakých vlastností si na ostatních nebo na lidech kolem sebe nejvíc vážíš? Když jsou prostě jako reální, no, a upřímný. A naopak? A když prostě mám rád prostě kolem sebe podporující lidi, když prostě já podpořím a oni mě, že prostě mám rád, že mám jako někomu nějakou jako oporu. Jasně. To je ideální. A naopak, kterou třeba vlastnost nemáš vůbec rád? Falešní lidi. A třeba mě úplně nastalo to, vole, jak já jsem měl vlastně býv s Marii Roseckou, vole, a potom jsem se s ní začal bavit a lidi mi začali psát, že jsem fake kokot a kde stračky. Já jsem jí veřejně hejtoval, já jsem veřejně řekl, že to píča, a pak jsem veřejně řekl, že se bavíme. Kdybych jí jakože za zády řekl, o, ty jsi kunda, a pak jako dělali jsme kamarádi, tak to je, že by byl fake. Jasně. Ale to, že mám takým problém a pak to vyřeším, tak to není jako, já nemám, to není nějaká moje jako jako nějaký zákon, že prostě když někoho nemáš, tak musíš jako nespíš jako mít dát jako do konce života, to prostě no, jasně. takže z jiného soudku otázka. Kdybys byl strom, jaký by to byl? Co to je za hovno otázku? To je moje oblíbená. To říkám, to dávám každému. Whatever, já nevím, vole, jakýkoliv, to je taková pičovna. Je to třeba na zvířete, to jsme víš jako povahu toho zvířete, ale jako, no právě. Ale strom, vole, každý strom je sedný, jako vylovaný čilistí, a nějaký popadá, nějaký ne, no. Nevím, to je jakýkoliv, nějak nejhezčí, co může být. Máš doma nějaký plišáky? Simonu. Co? Já jsem doby premium. Simona je doby premium, ona tvrdí, že mi uklízí, ale tak na to pěkně sere. Ale, ne, bohužel. Ale já bych chtěl nějakého živého plišáka, nějakého jako... Zvíře, domácí mazlíčka. No jsi nějakého člověka, no, ale... No to krásně vás zajímá další otázka. Ty jak vlastně jsi říkal, že ten svůj život hodně sdílí, že ti vůbec nevadí a jsi hodně mediálně exponovaný. Není pak jako těžší si najít nějaký hlubší vztah? Určitě, že jako s tím, že vlastně jakoby nevypadám jak každý basic kluk, tak no, jakoby... Prostě nějaký kluky to dá něco představují, ale prostě nejsou jako to schopni říct jako na plnou hubu prostě před jako veřejností, což jako je, prostě jsou pusy, jako I don't care, vole. Vemte si, Anička Šulcová je krásná holka, je nejvíc zhodnej člověk na světě a je bohatá a famous, všechno, co prostě chceš. A je prostě single, jako víš, že prostě, že rozhodně to plně je prostě nejvíc, lidi s nejvíce sama jsou basic, průměrní lidi, co žijou průměrný život, tak to prostě vždycky je. No jasně. A to nevím, že na tom něco špatně, jo, ale jako je to prostě pravda, no. Tak to byla moje poslední otázka, děkuji ti moc za rozhovor. A kdybys nakonec vzkázal našim divákům, co, na co se od tebe můžou těšit, co nás čeká a tak dále. Tak už si myslím, že můžete těšit na show se Simonou, ikoli z Moravy, budete dělat velice banger songu, která bude velice uchvatná na YouTube channel, takže mě určitě odběr.
A mám se to, že do června se vidíme na mojí první official Kalbě Kalos teda, až to se na vás těším. Uhu. A budeme meč. Tak jo, a ti děkuju, mějte se krásně.